Tak točíme. Dobrý den, můžete to tady vidět. Prečo jsem tak drbnutý? Ano, jak si užíváte festival? Ženy, ukaž péro. Rytmus je nejlepší To se nehodí teda, ale jak můžete vidět, že nemá tak velké péro. Je to malej Woodstock. Tady banda kluků, o kterých se možná dozvíme více. Pánové, co je tady nejlepší? Jaká tady byla nejlepší kapela? Patrik! Jak se Patrik Vrbovský, nejlepší byl Tomáš Klus. Já jsem pogoval na Tomáše a bylo to fakt hustý. Užil jste si to? Jo! Bylo nesmírné vedro. A zlomili mi tam tuhle nohu. Pane bože. Počkej, to byla druhá. Bylo nějaký skolabování, bylo šílené vedro. Dneska měli padat až 40 Tomáš Klus se stupňů mnou skoroval. Tomáš Klus na nás stříkal, což nás moc osvěžilo teda, takže to byl výborný festival. No a jinak, jak kdy to vidíte? Neděle a pálíte pryč? Matt Damon! Matt Damon. My jsme se chtěli tady ještě v pondělí vykončíme. Končíme. Pro televizi Nova Jarda Bohunďada. Teď. Vrátili jsme se z podivného místa, kde jsme našli bandy bredařů, hodně sfetovaných, ale teď tady mám rozumného pána, který tady prožívá festival už celých 20 let. Drogy, život. Tak to je silné moto. Nevím, zda by to bylo přijatelné do našich dělek. Můžu znát vaše ctihodné jméno? Forever High. Forever High. Ano, jak dlouho tady žijete a co si myslíte o tomhle festivalu? Neruší vás to, nebo jaké z toho máte pocity? Hendrix byl úžasný, jako zlatý ústok, vole. Matt Damon! Chtěl byste ještě něco vzkázat posluchačům nebo divákům televize Nova, jestli by si na příští rok třeba neměli rozmyslet sem zajet, dobrá nálada, kamarádi, teplo, pivo. Ale radí. Jak říkám, drogy jsou fajn. No tak myslím, že pro dnešek končíme.